Vážení přátelé i nepřátelé, já vás vítám u dalšího dílu Marče a Gabáne Show. Se mnou momentálně tady na našem zeleném gauči sedí člověk, kterému extravagance určitě nechybí. Je to slečna, jmenuje se Kristýna Hinková a pracuje v Alternative Studiu. Ahoj Týno. Ahoj Anet. Seš kadeřnice, takže možná i od toho vzniknul ten extravagantní vzhled. Je to přece jenom věc, který si asi na tobě všimnul jako první? Mm-hmm. Nebo to vzniklo ještě vlastně dřív? Já bych řekla, že to vzniklo ještě dřív a vlastně jakoby hudbou, co jsem poslouchala, když jsem byla mladší. V 15. takže punk. A nějak od toho se to začalo odvíjet. No. A co bylo třeba, jaká barva byla první? Černá. Červená. A pak to šlo přes? Pak jsem byla dlouho blondiatá, různý růžový prostě konečky, modrý proužky, číra a tak. Co na to říkali doma? No nejdřív jako máma docela koukala, samozřejmě jako domácí vězení, že jo, sebrala mi kapesný a tak, no. A pak to teda už nějak přijali líp, pochopili? Pak už to přijali líp a pochopili, že to k nám, jakoby, já mám ještě dvojče sestru, pochopili, že to k nám vlastně jako patří, no. No a v tom Alternative Studiu jde teda jenom o nějaký ty alternativní věci, nebo tam máš Ne, v žádném případě alternativních věcí, tam mám tak 10% klientely, 90% lidí. Vlastně chodí na takovou tu klasiku, prostě melír, střih, barva. Jasně, a kde vlastně získáš ty zákazníky? Je to tím, že tě třeba někde potkají a třeba se tě i všimnou díky tomu, že vlastně jakoby máš na sobě něco extravagantního? No většinou přeznámí na doporučení, což je vlastně nejlepší, co jako může být pro nás. No. No a stalo se ti třeba někdy nějaká jako i špatná příhoda s tím vzhledem, že třeba ty lidi na to reagovali špatně? Hele, ne, nestalo. Spíš nikdy? Ne, spíš jsem byla jako inspirací pro ty zákazníky, že se jakoby nebáli. Jít do něčeho jako odvážnějšího. Takže vlastně se třeba i stalo, že lidi přišli s něčím naprosto obyčejným a odcházeli s něčím úplně jiným. A přesně tak. A stalo úplně běžně u nás. Chodí třeba spíš ty mladší lidi a... Hele, já mám klientelu od 15-letých po prostě jakoby 50-letý, 60-letý dámy a i ty občas si dají udělat nějaký prostě podhol nebo něco, zamaskujem. Jsou to prostě dámy, které pracují v kancelářích nebo jsou na vysokých postaveních a normálně do toho jdou. A myslíš teda, že je přesvědčí to, že to vidí na tobě, že vidí, že to jako dokáže? No jako vidí to jakoby na mě, já to umím dobře jakoby prodat, doporučit a hlavně třeba oni si to jakoby přijou už jako delší dobu, ale třeba jejich jakoby bývalá kadeřnice prostě se bála nebo nevěděla. Já se toho nebojím, no. A není to vlastně taková jako trošku i výhoda, že když třeba přijde někdo, komu kadeřnice zkazí účes, takže ty mu z toho můžeš vystříhat něco, co je vlastně extravagantnějšího nějak jako v různých dílkách nebo tak? Jako určitě, no. Je to jako výhoda, ale já většinou poprvé, když ke mně někdo přijde a má nějak jako ten účes vyloženě jako zkažený, tak já mi trvá třeba jenom půl roku, než to dám dohromady, co se týče barvy střihu, že na poprvé moc tu extravaganci jakoby ne, spíš to ostříhám tak, aby ta klientka to doma měla wash and go, prostě umejt, hlavu vyfoukat a jít. A pak třeba, když už ji poznám, se snažím ty klienty poznávat, tak jí doporučím nějakou jakoby extravaganci, nějakou barvu ulítlou uděláme. Jasně, takže tak. To jde prostě postupně, že to není. A takový ty změny, jako jsem na černo, chci jít na úplně bílou, tak to asi nejde, jakoby ze dne na den, nebo? No jako jde to, záleží na vlasu, jak přijde, jestli mi to ten vlas dovolí, jaký je kvalitě. Mám spoustu klientek, který jsem odbarvila vlastně šetrně hned ten den z černý na bílou. Jo, ale doporučuji po každý vlastně vlasovou kosmetiku profesionální. Je v tom teda velký rozdíl, než je v tom rozdíl. Je v tom hodně velký rozdíl. Vlastně ta profi kosmetika pomáhá jakoby při další návštěvě udělat jakoby tu barvu, kterou po mně požadují a jim se barva nevymývá, struktura vlasu se lepší. Je to prostě super, no. Neobsahuje to žádný prostě silikony umělý, který nejdou vymýt vodou. Co vlastně všechno musíš udělat pro to, abys to vylepšila, kromě toho, že teda jako to třeba povolíš do hola, že jo? Což asi jako se úplně neděje. Tak já teda jsem zastánce dlouhých vlasů, takže já nikdy do hola úplně zákaznice nestříhám. Spíš udělám nějaký zábal, přelev regenerační. Doporučím vlasovou kosmetiku a ostříhám jenom to, co je nutné. A doporučím, aby prostě ke mně chodili na stříhání prostě třeba každý dva měsíce a že postupně ty vlasy budeme dávat prostě dohromady. Jasně. Jo. A čím to teda vzniká, že vlastně v těch jiných studiích, když třeba člověk chce tu změnu z černý na bílou, že ty vlasy mu vlastně úplně odejdou nebo že jsou tak zničený, co tam vlastně dělají špatně? No, to by mě taky docela zajímalo.
Já si myslím, že ty kadeřnice, že asi nechodí na žádný jako školení, nebo prostě je to nezajímá, odejdou ze školy a prostě si tam jdou jako po svém, když to my prostě chodíme pomalu dvakrát prostě do půl roku prostě nějaký školení. Já jezdím po celém světě na školení, teď jsem byla v Paříži, prostě v Louvru, školení. Teď jedem v červnu do Chorvatska, prostě na celosvětové školení, prostě my se neustále školíme a rozvíjíme, jako vkládáme do toho ty peníze, jenom si za to neužíváme, jako snažíme se prostě se vzdělávat pořád a myslím si, že ty ostatní kadeřnice, že to prostě nedělají, jim to jedno, neberou to, berou to prostě jak práci, když to my to máme jako koníček, tu práci, já si ji snažím dělat dobře, já nechodím do práce, já chodím do školky si hrát. Zákazníci jsou pro mě prostě to nejcennější, co tam mám a prostě chci, aby měli ten nejvyšší servis ode mě, aby odcházeli spokojení. Jasně. Jo. A jak to vlastně na těch školeních teda probíhá? Protože když vystuduje někdo kadeřnickou školu, tak můj dojem by byl vlastně umí všechno, ale tak to není. Tak to není. Tak to není. Takže jak to tam probíhá? Probíhá to tam, že prostě máme teoretickou část, tam nám prostě jako něco ukážou, vysvětlejí barvy, blablabla, a pak máme praktickou část, tam si vlastně zkoušíme ty střihy nebo barvy nebo cokoliv, pak nám řeknou, jestli jsme prošli nebo ne, jak ve škole, prostě při maturitě, pak dostaneš certifikát a jdeš domů. A je to třeba nějak rozdělený, že máš školení na barvu, školení na střih, nebo to je nějak dohromady? Je to rozdělený, máš tam školení na barvu, na střihy, na přípravky, prostě na trendy nový, teď jsem byla právě v tom Louvru, tam byly trendy na rok 2014, prostě co se bude nosit. Co se bude nosit? Hele, to, co máme na hlavě, tak jako to se to popude, no. Takže jsme to vlastně jako trefili. No, ten trend se jmenuje street art, podle to. Vlastně dlouhý vlasy, různý barvy, podholy, rovný ofiny, bylo tam toho jako hodně, no. Takže i ty oficiální trendy se začínají teda ubírat nějakou alternativnější nebo extravagantnější? Jo, určitě i spoustu, jsem si všimla, že i spoustu firem, který vyrábějí barvy a různé přípravky, tak teď přišly na trh i se vzorníkama barev, kde máš prostě růžový, modrý, zelený, fialový. Teď nastala ta doba, kdy zase jakoby to poběží. No. Takže vlastně už i ty firmy to začaly vnímat a reagují na to tak. A ty už máš vlastně víc možností, ano, s čím pracovat. A jak jsi to dělala předtím, když vlastně teda nebyly ty možnosti? No různě jsem experimentovala, scháněla na internetu, hledala. Zkoušela sama na sobě doma a tak. Jsem právě chtěla říct, jestli jakoby zkoušíš sama na sobě. Jo, vždy po každý, no. Všechno, vlastně cokoliv novýho, my vlastně prodlužujeme i vlasy. 8 let se tím zaměřuji. A všechno jsem to začala zkoušet prostě na sobě, jo. Všechny druhy vlasů, lepidel, těch keratinů, všechno vždycky zkusím na sobě, no. Takže toho, vlastně tak ty vlasy vypadají. A věnujete se i něčemu třeba, když teda je to alternativ studio, něčemu i jinému, než jsou vlasy, napadají mě nějaký dredy? Určitě děláme i dredy, vlastně klasický, tam plete vlastně kolegyně, sestra, spolumajitelka salonu. Pak děláme různý takový ty pseudodredy, kde se dělají z umělých vlasů, z kanekalonu, určitě. Neníčí to vlasy, protože když to takhle vezmu do ruky, tak je taky jako docela jako hrubý. Neníčí. Ne. Já jsem třeba četla, že naopak, a nevím teda, jestli tomu mám úplně věřit, ale že se naopak ty vlasy v tom můžou odpočinout. Jo, je to takový paradox, ale spoustě klientkám třeba po prodlužování vlasů nebo po napletení těch pseudodredů se vlastně třeba zhoustly nebo dorostly, prostě ozdravily se. Děláme i rastacopánky, pak já jsem se začala zabývat výrobou klipin vlasů, což jsou vlastně jakoby vlasy na takový příčesy, na sponce. Že vlastně jenom připneš do vlasů, docela se to ujmulo. A není to pak poznat, že to má v té hlavě? Hele, jako já to mám po celé hlavě a nikdo to to nepozná, no. Já vlastně mám takhle kamarádku, která má teda prodloužený vlasy. A docela si stěžuje, že jí to jakoby tahá, nebo že prostě jí to tlačí. A z jakého je to jako důvodu? Je to běžný, nebo je to... No, jako bohužel je to běžný, je to většinou tím, že vlasy jsou špatně prodloužený. Jo, že tam můžeš mít udělaný vlastně ten spoj má být velký jako zrnko rýže, co máš keratin. Jo, a někdo dělá ten spoj velký, jako já mám maniček. Takže když to tam je vlastně daný, tak to tu klientku tlačí, může jí to ty vlasy vyrvat, jako mají pak plešky po hlavě a už si nikdy nechtějí nandat prostě ty vlasy, že jo, a je to podle mýho škoda, že ty ostatní kadeřnice, že na to prostě kašlou
a chtějí na tom pouze jenom vydělat a už nechtějí asi, aby si jim ten zákazník prostě vrátil. Dobře, a můžu to já jako laik nějak poznat, když třeba si půjdu do nějakého studia, já nevím, prodloužit vlasy, tak můžu já se nějakým způsobem ohlídat, aby to bylo kvalitní? No určitě bych chtěla ty vlasy vidět předtím, než je vůbec nakeratinujou, zjistila bych si, jestli vykupujou surový copy, jo, že vlastně takový culík ti ukážou. Aha. Hodně klientek, kterým prodloužím vlasu, tak třeba má breči, jako jo, protože jsou z toho tak v šoku, že najednou mají prostě tu dílku a ty vlasy. Jo, nebo třeba to nosí první, já třeba nosím ty vlasy první týden třeba v culíku, jako jo, a to mám 10 let prodlužovaný vlasy a prostě, že si na to nemůžu jakoby zvyknout. Je to velká změna, jo. Je to změna, no. Ono určitě se to váže i na psychiku člověka, nebo pro ženskou. Určitě, no, to dá to sebevědomí, tu ženskost a všechno. A kde vlastně tě teda můžeme najít, když by třeba se někdo k tobě chtěl objednat, tak kde ten salon najdu? Myslíkový, jsme tady v Myslíkový 28 Alternative Studio, máme i webovky na Facebooku. Tak já bych to tímto zakončila, tobě Týno děkuju, že jsi k nám taky přišla, hezky jsem to tady takhle vysvětlila a na vás se budu těšit při dalším dílu Marče a Gabáne Show.